Kateřina Skipalová má za sebou kvalifikaci kladivářek a nakonec je to výkon 60-11 a postup do finále, tak asi úleva. Strašná úleva. Bylo to pro mě hrozně složitý, protože jsem se teďka trápila vlastně po zdravotní stránce, ale mnohem už mě tady doktoři dali dohromady, je to naprosto super, takže už se začínám cítit zase dobře a teď teda díky bohu ten postup z kvalifikace. Bylo to opravdu těsné, ten výkon 60-11 asi úplně není to, s čím byste byla spokojená, nicméně v posledním pokusu vám to letělo docela daleko, ale nakonec jste se neudržela v kruhu, tak co se tam stalo? Byl to superový pokus ten třetí, akorát tam byla hodně škoda, že já jsem se zatím podívala do pole, věděla jsem, že to letí daleko, podívala jsem se zatím a to byla chyba, že jsem to neustála v kruhu. Tak děkujeme za rozhovor a držíme palce ve finále. Děkuji.